znamená řešení církevních restitucí. My v tom procesu jsme, řekněme, v Lesích České republiky zhruba v polovině toho procesu, pokud jde o uzavřené dohody a vydání majetku u Státního pozemkového úřadu, jsme na tom o něco hůře, tam se bavíme, že jsme něco nad okolo 25% vypořádání jednotlivých výzev. Nicméně rok 2015 je klíčový v tom, že do konce tohoto roku víceméně musíme ten proces ukončit v tom slova smyslu, že buď to ty výzvy uzavřeme dohody, majetek bude vydán a pokud nebude vydán, tak vlastně bude rozhodovat soud o tom, komu ten majetek náleží. V tomhle rok a 31. prosinec tohoto roku je klíčovým datem.